Jasně, bojuju, jasný, to je ono, pojď. Utíká ti, držel. To je paráda, ano, super. Výborně, děkuji. Já si to dělám úplně hned, protože připravená, tak to jenom prásknu. Držel. Jsi frajer, no vidíš, super, jsi šikovný, jo, že to Hoď! Hoď! Paráda, to je ono. Výborně, to si zapomněl. To je! Ano, teď to bylo dobře. Ty jsi fraja. Jasně. Výborně. Aus. Super, to je ono. Paráda. To je! Super. Teď je to. Jasně. Jo! To je super, ano, výborně. Dobrý. Do vleku! Co? Do vleku!